Já bych vám ukázal, jak docílit toho, aby miska zůstala vždy plná vody. Budeme tu potřebovat prázdnou misku, láhev s vodou a stojánek, do kterého dáme láhev. Já ho doma nemám, tak proto jsem použila svou hledicí pásku. Začneme tím, že láhev s vodou dáme do misky hned vzhůru. Někteří se ho dají do stojánu. Já si to přilepím ovzdanou lepící pásku. A vidíme, že voda se dojela jen po hrdlo láhve. A vždycky, když se voda z láhve z misky upustí, voda z láhve se opět dolije po hrdlo láhve. Je to kvůli tlaku vody, který dovolí vodě vylít se, jen když sakne bublinu vzduchu. Tak si to ukážeme. To byla ta bublina vzduchu.